Takže Borec, 30.12.2020, Telnice Cvičná. Cvičíme brzdení a nástup do vozu. Trufáme si na stále větší sklony, která občas tam to ujede. Ti to ujelo, Bobe? Jede Borec! Brzdy, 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 brzdy. Výborně. I kočka jede. Tak jedem. 3, 2, 1, start. Už utekla. A brzdíme, brzdíme, co to jde. Na skokánek. Výborně. 20. března 2021. Tady na Telnici JK the Bobber. Bobber, ne bagel. No Bobber jako bobista jsem myslel. To je spíš možná bobist. Ty vole, nalez tam, zbuchneš tam. No to seš teda... To seš teda pako, ty vole. Co se jako my... Podívej se, jaká je tam... No, tak já tě vemu tady. No co děláš tam, ty, opraš si to. Podívej se, jak vypadáš. No co jsi tam dělal ty? Dík je tam díra. Co jsi myslel, že se stane? Tam zbuchneš jak švestka, ty, pako. Řekni něco na svou obhajobu. Já nepotřebuji tu bundu. Nepotřebuješ tu bundu, potřebuješ, protože je kosa. Ne. My jsme tady natočili, postavili sněhuláka, který má pindíka, tykadla a nos. A Kuba se ho teďka chystá zbořit. Tak jdi na něj, Bobe. Jdeš na něj. Tak ho zboř. S rozeběhem, výborně. Tak. No tak šup. Hlava mu padla, ruka mu padla. Ještě má pindíka, tak tomu taky. Pindík už odlít. A odsas už taky nemá, no. A to je všechno. Dneska je 30. března. A tady JK si užívá bohovskou jarnu bobovačku. Jaký to je, Bobe? Je to dobrý? Pojedeš na skokánek zase. Skokánky jsou kořením bobismu.